A co ještě máme na stodolách? Turnaj v kuličkách, každoročně velká zábava pro děti a dospělé. Detektivní hru, která vás provede obcí a po stanovištích. Božským zážitkem je projížďka kočárem kolem stodol s výhledem na Horňácko. Přednášky pro zvídavé, letos o výrobě kachlu, kulturním dědictví v Maďarsku a o tom, jak naši předkové stavěli. A máme novinky. Zkoumání půdy pod mikroskopem, tak si přivezte vzorek ze své zahrádky. Exkurze autobusem po Horňácku, tak se přihlaste. Čeká nás divadlo s živou hudbou a rovnou 3 pohádky. Folklorní dětské vystoupení, na které je radost se dívat a taky hudba. Muzika horňáckých hudců. Tvořivé dílny jsou určeny dětem, ale i dospělým. Vyrobte si něco krásného. Otevřené budou také Vrbecké muzeum a kulturní památka Usedlost číslo 12. Určitě se zajděte pokochat. Nenechte si ujít jedinečný festival klidu a pohody. Tak čau.